A já jsem Maki a vítám do dalšího Robloxu tady s Vendou. Čus. Dneska tady máme oby, alias story, kdy budeme utíkat od této paní, která má prej údajně ráda kočky, takže jsem na to trošku zvědavá. Mělo by to být s kacenou a typu, že to bude dobrý, protože to je od tvůrců, který dělají dobrý obíčka, takže si myslím, že to bude fajn nebo storička. My tady lákáme očividně Garfielda. Nevím, jestli jste někdy viděli nějaký díl nebo film s Garfieldem. Za mě to jelo, když jsem byla malá, ale nikdy mě to asi moc jako neuchvátilo, nebo se jako nevybavím, že bych jako na tom nějak jako ujížděla, že jsem asi nějaký film viděla nebo tak, ale nebylo to nějak extra, že by mě to jako nějak ovlivnilo, bych asi řekla. Bylo divný, že na začátku tam byla hudba, a teďka tam hudba není, nebo nic tam není. Jo, není, no, ale nakonec jsme teda zjistili, že ona toho Garfielda chtěla chytnout. Tím pádem jako, chytá kočky. Uvěznit. Ano. Jo, takže ona je právě, že je šílená z toho důvodu, že ona jako ty kočky chytá, no a pak je jako samozřejmě asi s ním, jestli chce upéct, nebo nevím. Nevím. Ale hlavně, proč tam jsme my. Mně teda přijde, že moje Robloxová postava je velice štíhlá a celkem se mi jako líbilo. Teda přišla mi dost neobvyklá, než normálně. A jo, už to taky vidím. Že jako, ježiš, že jsme jako... celkem jako sexy postava, tak to se mi celkem líbí. Občas mám ráda, když v různých takových hrách, nebo storíčkách, nebo i hrách, jak upravujou ty postavy. Když máte nějakou danou, tak většinou jsem takový hromotluk, že jsem jako, jako nabouchaná holka, to se mi moc nelíbí. Jo, no. A tady to je takový hezký štíhlý, jo, takže fajn. Já teda vůbec nečtu ty dialogy, jo, myslím si, že to snad není důležitý, ale to bylo, že nás požádal, aby jsme s ním utekli. Teďka záležím. Mám klíč. Je tady nějaká hudba? Slyšíš tam něco? Jo, je tam něco v pozadí, ale nejde to tak nahlas, jako to bylo na začátku. Já nechápu, proč to na začátek bylo tak extrémně nahlas. Bylo to nahlas, snižovala jsem to, takže teďka to jdu zase zvýšit. Slyším v pozadí, jak Číči tady mňoukaj. Proč máš sakra snowboard? Já nevím, tady jsem mu dal Ečko a získal jsem zadáčo hoverboard a jako nevím, kde jsem, jako proč. Protože když to lajkneš a připojíš se do grupy a ani jedno co jsem neudělal, tak nevím. Mají to rozbitý. Já bych řekl, že asi možná to máš asi z předešlého už něčeho takového. Skip level. Okay. My tady můžeme skipovat levely, to je divný. No jinak, čičinky no, velice roztomilý. Granule tam mají, takže asi se nějak v rámci možností o ně stará. Pozor, je tu zase ta ženská. Musíme si dát pozor. Ona asi... Ježišmarja, vážně mi tam bude furt něco vyskakovat. Ona chytá jako myši pro ty kočky. Já nevím, spíš to myslím, že to mají nastavení na to, aby nikdo neutekl, než že by jako chytala. A myslím si, že kočka je zrovna celkem chytrý tvor. Je. Ono to padá! Takže dobře, tak s tím se nepočítal. Po klasických, po těch můžeme. A tohle nic nedělá, jo? Ježiš, to padá taky! Jo, počkej, chcete jít záchod? Chceš jít na záchod? Je. Sedni si, prosím. Vendor vždycky trůní na záchodě. Většinou to je moje... Ježiši Maria. Dobrý, tak ještě jsem dostala beč. Za to, že jsem si... Další můžeme tam mít oba dva. Ne, já jsem se tam spíš jako ponořila, že úplně jako, že jsem tam zahučela do té vany. Proč jsem pod vodou? Nemám páru, ale jinak, hele, nebudu to skipovat, můj bože, tohle úplně nesnáším. A přijde mi, že to přidávají čím dál tím častěji do těch her, že můžete něco skipnout, tamhle to lajknout, pozvat někoho a tak. Jinak všiml jsi, že ty obrázky, nebo údajný obrázky, že tam nic není? No voj, to podle mě čeká na další kočky, víš, až ona chytne, tak se to zase vyrámuje. A zjevně, tady asi je její pokoj. Má tady zaplou bednu a... Můžete mi říct, kde se jako vyspí, nebo to dělá každý ráno, že to tam jako... V těch pastičkách možná. Že jako, že prostě... Oh. Už nás našla, objevila, dělali jsme nějaký ruch. Ježiši Maria. Šumí na tebe, kam jdeš, taková tam dává tu hlavu. To je hustý, teda, co si budem, ty její víčka jsou děsivý, jako takhle úplně modrý, ale okej. Garfield je tady, Garfield. Ten se schová a máme tady krásný skřítky. Ruka, ježiš, ona to po nás háže, o můj bože. Sakra háže. Má natahovací ruku. Má natahovací ruku. Dobrý. Totálně, jako. A očividně by tady měla mít i psa. Když tam no. Ha, klubíčko. O můj bože, fialový, ježiš, já jich mám. Konečně Garfield. Ha, zase nějaká dobře. My se musíme dostat prej teda k Johnovi do baráku, což je teda ten jeho páníček, jo. Garfieldův. Jo, v podstatě jo. Máme ho teda prostě nějak následovat i skrze nějakou silnici, kde teda furt jedou auta, takže to bude složitý možná.
No tak ho přejede, no bože, takových koček, co vždycky lidi přejedou, je fakt extrémně hodně, co si budeme, já nevím, vlastně pokud žijete v městě, tak to asi jako nevíte, ale pokud žijete na vesnici, tam je to dost častý a tak, no, v jednom kuse třeba hledá kočku. Já se furt otáčím doprava doleva, jestli náhodou nejede auto úplně jak na přechodu. Dobrý, dobře, to je v pohodě. Jo, tady jezdí z jednoho pruhu i z toho druhého, tak může někdo teda před, teďka jako nic nejede, nebo co? Dvě auta, jedno, dvě, nic, jdu! Dobrý. Zrovna v moment, když ty jsi začala chodit, tak mě tam jeli auto, takže jsi tam říkala, nepřijedou. Jako ano. Takhle, když jsme u těch přechodů, lidi hlavně se, nebo děti, vy se hlavně rozhlížejte. Občas jako si říkám, že hodně lidí se nerozhlíží dětí a chudáci, ty řidiči, co jsou v autě. Já radši vždycky stojím, dokud fakt jako nezastaví, jinak tam nevlezu. Takže tak, my tady teda jdeme po nějakým stožáru vedení. Maky, musíš po elektrickém proudu, ano. Aha, ono to tady bylo jako, víc to dalo přeskočit hned. No a tam vepředu je tam elektřina. Musí přesně, musíme vypnout ten generátor, jinak se odsud nedostaneme. Musíme to vypnout. A pozor, propadá se to tady, no, jo? No, já jsem si to myslela, protože to má takovou přesně takovou tu divnou texturu. Ale zase je dobrý, že ti to jako upozorní, že ha, tady něco bude špatně. Sice my bychom na to, zjistili, že bychom spadli, tak bychom to dělali znova, že jo, ale nevadí. Tak jdeme dál a tady jako budeme... Přeskakovat. Já jsem chtěla jít na tu kouli, no tak nic. Dobře. Již má ta koule tady od nějakého toho bagru, nebo co to tady, dobře, to nás chce asi nejspíš maky zabít, jo, takže se na to dávej velký pozor. No, když já jsem právě chtěla jako skočit vlastně na tu kouli a svíst se s ní, ale pak jsem viděla, jak si šel potom, tak jsem to jako neskoušela. Ale radši. Třeba by to taky šlo, že jo, člověk nikdy neví, ale já to nevyzkoušela, no. Nevadí. Dobrý, si říkám, jestli náhodou tady není nějaký badge, protože proč sakra můžeš jít až sem dozadu? Ne. Nic tu není. To se tak prostě jenom prošel. Nechápu, jako divný je to. Tak, já už vidíme teda náš barák, v podstatě, ano, ten žlutej. Taková hnusná žlutá. Ale s modrýma okenicema. Dobrý, teď tady máme zase nějaký divný pasti. A zjevně, máme tady policajta, který zjevně taky jako moc počkat. To je podle mě jako, ne policajt, to je prostě týpek, co rád chytá kočky, no. No, nebo zvířata. Jo. No, to jsem chtěla říct, jako nevím, jak se tam týpek jmenuje, jo. Jak ma tam to čumí. To je divný. Třeba to je manžel tý. To asi ne. Jako ne, ale můžem polemizovat, že jo. Že by v podstatě ty kočky nebo ty zvířata vždycky přinesl. A no, aby jasný. Se mohla vyspat. Třeba, že nemá ráda kočky. Prej zkrátka do pizzerie. Tak prostě... Počkej, oni to je jsou ten dva, stejný? Zvěřinec. To je právě ta jako ta lokace, kam no, on by je zavřel. No, jasný. A ona by si je pak vzala. Kudy tady? Má to můžeš přeskočit, asi, v pohodě. Asi jako jo. Tam můžeme nějak propustit. Zjevně asi ne, ale přijde mi jako, že jich tam moc není. Jo, tady jako... jsou psy. Třeba. Těch klesí je tam docela dost, no. Jako jo. Yeah. Boss fight. Boss fightík s ním, okej, okay. Celkem mě zajímá, co po něm budem házet, třeba kočky, že jo? Koláče. Co? Sakra, jak ale kolik na to koláčů čumí? By tam bylo, abychom ho zničili? Ježišmarja, a my máme i vlastní hápka. Ježíš, a jo? A víš, on se nahýbe. Je, on po nás háže taky. Jo, a můžeš jenom klikat, nemusíš se k tomu furt vracet, já jsem si právě říkal, Jaha. Že jako se mám furt vracet. To jsem já si taky myslela, no. Jsem byl mimo, no. Dobrý. Ale má celkem má... dobrou mušku. Jako jo, koláčema ho dostaneme. Nevím, jestli náhodou netloustne? To asi ne, viď? To asi nevím. Byl tlustý předtím. Já taky. Nechtěla bych dostat koláčem do obličeje, hlavně to nikdy neskoušejte, myslím si, že je pak škoda toho koláče navíc a myslím si, že vaše máma nebude moc ráda, že jste jí zničili vlastně její dílo, který dělala asi hodinu. Asi tak. Tak, no. Máme tady máš nějaký kvíz, nebo co to? Očividně kočka pes. Co je Garfield, kočka? No tak kočka, jasně. Jo, to je ten John. Jo. Dobře. What is Garfield's favorite food? Lasagne, no tak to je jasný. Brokolice to asi nebude.
what day of the week does Garfield dislike the most? Mondays, tak jasně, že pondělky nikdo nemá rád. Zjevně, já bych tam dal klidně ty kamarády. Vážně? Jo. Dobře, máme tady teda odpadky a prvním, že on ten klíč hodil do odpadku, jakože tady do té pizzerky nebo cože to, takže musíme jít najít klíč. Jak to víme, že je zrovna v těch odpadkách? Ale to tam bylo napsaný přímo, víš? No dobře, no jasný, jako jo, napíšu ti tam, ale jak my to můžeme vidět, víš? Jako jestli to tam opravdu je, nebo no, jako myslíš? No, jako že jsme ho neviděli, víš, nebo něco takovýho, tam měla být, že třeba kacena, že jsme ho viděli, a ne, že nám to něco někdo napíše. Nevím, já mám takový dojem, že on má možná ten Garfield, aha, že má dobrý zkušenosti s tím týpkem, no ale evidentně asi ne. Dobře, takže jsme dole někde. Ne, že se tam musím dostat. Nevím, dobře, ale zajímavá hudba. To teda, doufej, že není copyrightovaná. Tak to nevím. Budu doufat, že ne, anebo budeme muset hold hodně často mluvit. To je druhý nápad. Brokolice, mrkev, houbičky. No vidíš, dala bys si polívku. Pizzu s brokolicí. Hele, nedala se špenátem, jo, s brokolicí asi ne. A s mrkví. Ale co si tak jako vzpomínám, třeba na základní škole, tak tam dělali takovou jako divnou pizzu, nebo divnou, jako ona byla dobrá, jo. A ne. Právě z velké části... Dobře, tudy to asi nebude. Z velké části tak tam byl hlavně sýr a brokolice a většina dětí to jako dávalo pryč, jakože to seškrabávalo a mě to upřímně jako chutnalo, takže jako nevím, kde byla chyba, okay, ale mě to chutnalo. Zajímavý. Prosím tě, jsme v nějaký lokaci, tady jsou vejce nebo co to tady hážou? Ježiš. Nevím, nebo to může být třeba... Oh můj bože, my jsme skákali, to byla trampoška. No prostě po té ruce, což je hrozně divný. A vlastně to jsou její ruce. Já nevím, jestli to jsou ruce tý ženský, no, ale nebo toho chlapa. To bych tam musela doskočit. Já si myslím, že tý ženský, protože to má fialový. Jo takhle, no tak to je asi ono. Takže bych řekl, že to je právě bude ona, ale trošku to nedá. No jako upřímně to skákání jako je trošku pofidérní, ale dobrý, nějak to zvládáme. Tady musíme skočit na palec, aby jsme se dostali dál. A... na palec. A tady nás to jako převeze. Jo, dobrý, už jsem se lekla, že budu muset nějak. Čím to je ono velká, tady? Velká pec. Čuš na to. Můj bože, to je hustý. Počkej, není to musíš... nadou pizzerka, její pizzerka třeba. Ty krásu, jestli to je její pizzerka, tak by to byla sranda. Prosím tě, proč jsi skočila dolů? A mě nenapadlo, že tamhle je nějaký prkínko. My právě musíme počkat na to prkínko, aby jsme po něm popojeli, že jo? No, mně to nedošlo. Dobře. Hele, ale je jí to co jako je? Podobný. No podle mě to je ona asi, no, jak jsi říkala. Tak zjevně možná, jo. Proč chytá ty kočky, tak bude důvod, že třeba ty kočky moc otravují třeba u popelnic. Je to možný, anebo je dává do pípici? Musí dělat ten salám. Myslím si, že by bylo celkem složitý jako stáhnout kočku z těch chlupů, vlastně ji nejdřív uvaříte, pak ji stáhnete, nebo nejdřív no prostě ji stáhnete z té kůže s tou srstí, no nevím, jako bylo by to hodně takový jako hodně složitý, jo. Že no, chlupu chápu, moc no. Nezamaskujete zrovna, kdybyste jako jedali na tu pizzu. Prosím tě, až vylezeš nahoru, ano. Kde seš tečko, dobré jo, na teprve jedeš, až vylezeš nahoru, tak tady máme zadarmo pizzu. Jo, radši jíst nebudu. No musíme. Ne. A co Garfield když teďka cída. Zjistíme, že právě... Nobody's around. Co? Dobře, tak on si asi eventně kousek dá. No a vypadá to, že asi nejspíš usne. Jo, takže bude nějak otravená, tak jsou taky blbci. Nikdy nejeste to jídlo, který tam je jen tak jako nastražený, že jo? Klasika. No, no. No, takže zase nás asi chytí. Co to? My jsme jako ve snu. V pizzovým nebi. Jo, něco takovýho asi. A my ho musíme... probudit. Food koma se to jmenuje tam. Hluboké koma. Ano. A v tom hlubokém komatu, tak tady, kudy máme jít tudy? Asi tudy. Taky tady ty lasagne a všechno možný, no. Tak to je opět všechno to, co on by chtěl, no. Máte rádi ale lasagne? Já jsem je nikdy snad asi neměl, ale hrozně si mi líbí, jak tady kolem, jako ty, to jídlo se točí. Je takový tornádo. No. Já teda taky jako prostě lasagne jako asi záleží, jak kdo to dělá, jo. Ale není to jako jídlo, že bych jako ho musela asi dělat doma, nebo ho jíst nějak. No, chápu, no. Máte, jsou lasery, nebo co to je? To jsou jak tyčky ze špaget. Špagety. Takže tady by měla být Lady a Trump. Jako jo. Už tady nejsou, aby to tady vycucávali ty špagety. No to nevím. Ale dobrý, jsme tam, super. Musíme ho probudit. Ho.
facáka tam hodíme. Dobře, tak. Ježiš, my jsme, zase zpátky. Asi u ní. Si děláš srandu. Dobře, tak to jsme nečekali. No, jo, dobře, trochu jsme to čekali. Já ona zapomněla zamknout ty klece. Tak je blbá. Zjevně, anebo ráda chytá kočky, když se o to pokoušej. Asi. Tentokrát tady teda vůbec není. A je, už jí tady asi nejspíš mám. Já ještě, jo. Ježíš, dokonce i mříže mám v baráku, jo, tak ta musí být pěkně movitá. Je. Ježíš, házaj po ní klubíčka. Klubíčka. Jako máme jenom modrý, tak to je trapný. Ježíš, ona je po nás taky háže, taková vybíjená v podstatě. Ne, ona háže bomby, anebo ty, že má nějaký pasti. Tak já vidím, a jo, teďka bomba, ale předtím dvakrát po mě hodila stejný klubičko, jako mám já, akorát větší. Ale zatím uhýbání do prčic. O můj bože, ta bomba, když tě trefí, tak tě úplně bod hodí dozadu a trošku tě tam chvilku drží. Mám jí. Super, ještě ne. Ale tak hele, tohleto upřímně se mi líbí, tyhle ty fighty. Že jakoby není to tak jednoduchý a musíte se fakt jako snažit kvůli tomu, že tam máte i ty hápka a to. To mi přijde fakt jako hodně originální, tak uvidíme, zase to dobrou snad třeba se to chytne a zemětřesení, třeba se to chytne a budou to dávat víc do těch obíček nebo storyček. Jež, pozor, máme tady další pokračování boss fightu. Jak to mám vědět, Bendo, já tam ještě nejsem do háje. Pardon. Chápete to? Dobře, objevily se nám teda zpátky hápka, že je mám jako zase plný. Ježíš, teda takový obří klubíčka. Vlastně my jsme teďka jak v tom, ježíš, i dokonce i jíly tady máte, to taky cool. Jak a mě na ty lasery baráčku. Jaký lasery? No, podívej se, potáhni si to. Já tady žádný nemám. Aha, to měl všude lasery. Aha, tak já tam nemám vůbec. Až teďka se mi tam ukázali. Menší bug. Dobře, my jsme si zatancovali, tenhle ten fight se mi taky líbil, byli jsme jak panenky v uvěznění v nějakým Barbie domečku, jak jsme byli malinký. Země jsme ji dostali, ona spadla a my oslovujeme. Ha! Ježišmarja, my půjdeme autem, my budeme řídit. Jak to mám ještě vědět? To říkám, ne. A mě to nezajímá, já to chci vidět, chápeš? Teďka už to tam vidím, že to tam psali. To je jak kdybyste se koukali na film a Vašek vám to spoileruje. Spoileruje. Ano. Což on dělá, jo, takže to je ještě horší. Dobrý. Prosím. Je tenhle ten fialový baraček, ten se mi líbil. Bleskej. Jasný, už to má lazáně, super. Hrozně divně tancujem. Nevím, já zatím vidím, jak mácháme rukama. No to bylo ono, no. Aha. Okej. Okay. Ty si tady ještě, dobré, to ty říkat nebudu, ale okej, okay, můžeš tady, hele, spapat lazaně. Dobře, to dělat nebudu. Jo, Venda to dělá, ale vypadalo to divně. Jsem si krkl. Ježišmarja, jsem ráda, že to možná neslyším, ale hele, za mně se to líbilo, těším se asi, až vytvoříš zase něco novýho nebo tak, já doufám, že se vám to taky líbilo, budete to mít rozhodně v popisku videjka a zahrajte si to, protože je to celkem vtipný, zajímavý, ani je to, jak to říct, zase něco novýho, jakoby story, po delší době nějaký dobrý a je nový, takže tak, jasný, nebudeme hned něco dávat, takže tak, my se uvidíme příště, mějte se hezky a čus. Čus.